Dobrý den, dámy a pánové, dneska je 13. června 2023. Moje jméno je Ivan Smetana, provozuji KTV Live. Někteří možná znáte, někteří ne. Důvodem, proč jsme tady v ulici u Bruských kasáren, je fakt, že Česká televize, Nova i Prima neinformují veřejnost pravdivě, dávají polovičaté informace. A to je důvod, proč jsme tady. Máme tady zázemí, máme tady petiční stánek, abych poprosil Vaška, aby zabral. Máme tu dvě petice, jedna je vlastně nechceme cizí základny a cizí vojska na území České republiky a ta druhá vlastně je v oblasti svobody projevu. Mám tady zalaminátované, dámy a pánové, tři odpovědi. Jedna je z úřadu vlády od zmocněnce Klímy, kde je napsáno, že neexistují žádné seznamy dezinformátorů a že KTV není na žádném seznamu, protože žádný není a není mu ani známo, že by nějaké takové seznamy dezinformátorů existovaly. Můžete se přijít podívat. Ten stejný vlastně protokol nebo dokument mám i z policejního prezidia a to samé mám i z ministerstva vnitra. KTV Live není dezinformační. Přijďte se podívat, pokud nevěříte. Můžete si to nafotit. Mám tady vlastně i dokument z policejního prezidia, který se týče Janka Ladeckého, když jsme na něj podali trestní oznámení za to, co říkal vlastně na Prima News. A policejní prezidium řeklo, že Janek Ledecký může diskutovat na základě článku 17 listiny základních práv a svobod. Nedávno jsme viděli vlastně rozsudek u pana Josefy Skály, ten diskutovat podle článku 17 listiny základních práv a svobod nemůže. Najdete mě podle toho, že mám na zádech logo KTV Live. Je tady se mnou Vašek Rada, který mi pomáhá, který stojí u petičního stánku, stojí za kamerou. Máme tady 4 židličky pro hosty. Pokud někdo se nebude cítit na rozhovor venku, můžeme udělat rozhovor v karavanu. Já jenom takhle se otevřu. Je tam prostě stůl a jsou tam sedačky. Takže můžeme točit i zevnitř. Karavan máme označený KTV Live. Je tady kachon, je tady kytara, může kdokoliv, kdo bude mít pozitivní píseň, přijít zahrát v živém vysílání lidem prostě pro radost. Vyhlašuju týden míru pro všechny, kteří neustále mají potřebu se jenom hádat, pomlouvat a tak dále. Když se umí spojit 5koalice, a dneska tady byla zajímavá věc, před chviličkou se to událo, zhruba tak 15 minut, 20 zpátky. Nahoře stojí televize Prima, to vám ukážeme s Váškem, ještě tam mají auto. O tomhle vás informovat nebudou vůbec, co se tady děje. Tak, zapomněl jsem, státní hymna se nesmí zneužívat. O tomhle vás informovat nebudou a první rozhovor dneska bude zhruba v 11 hodin. Nechte se překvapit, kdo to bude. Mám ohlášeny 2 hosty. Co říkáš? Ano. Budeme se bavit i na témata vlastně v souvislosti s událostí v Brně. Teďka jsem dostal informaci od Vaška. Já bych, Vašku, ještě prosím tě zabral, jestli můžeš tady tu vestu, co je tady připla. Posuň se, prosím tě, a ukaži. Tak takhle jsme začínali, dámy a pánové. První vesta, fixem tam je napsáno KTV Live, teda KTV, jo? Fixem. Takhle jsme začínali. Smáli se nám a vypracovali jsme to prostě až k tomuhle. Takhle nějak jsem si vždycky představoval, že by to mělo vypadat. Bohužel lidí, kterým se dá věřit, je velice málo a těm, kterým můžete věřit, tak prostě mají jiné starosti a to souvisí vlastně s tím, na jaká témata tady budeme hovořit s těmi hosty. Trápí je prostě vysoké ceny energii, všechno se prostě zdražilo, tady nás zdraví. Podporu máme od lidí, sem tam se najde někdo, kdo má potřebu prostě nadávat, ať ukazují všichni v tomhle týdnu vlastně svoji povahu. Buď budou chtít něco dělat a chtěl jsem říct vlastně k té události. Nechal jsem se vyrušit tím, že mi tam naskočila státní hymna. Před 15-20 minutama tady byl takový dav demonstrantů, přijala na to televize Prima, možná tam je i Česká televize, nevím, ale byly tam 2 kamery. Byla tam, Vašek potvrzuje, že tam byla Česká televize. Ti demonstranté tam byli 15, ani ne, 10 minut?
Ani ne. Možná 5 minut. Udělali fotky, něco natočili, okamžitě odešli, prostě jako zatleskali jako školní výlet, když někam přijde. Takový kompars, jo. Tak jsme si říkali s Vaškem, jestli třeba nechtějí, nemají potřebu někde vytvořit jakoby double, jo, double informaci o tom, že my jsme tu proto, kvůli tomu, kvůli čemu tam byli ti lidé. Nejsme, my jsme tu úplně z jiného důvodu a uvidíte sami. Píšete mi, že bych měl pozvat třeba i Markuse a tyhle ty lidi. Prosím vás, pokud na ně máte kontakty, napište jim. Židliček tady je dost. Dám prostor prostě každému, koho máte rádi. A já bych ještě ukázal Vašku, asi bych ukázal, že tu fakticky ta prima je. Tak, máme tady policii. No, jsou tam. Je tam televize Prima. Jo, prosím tě, otoč to sem, jenom ať je vidět, že stojíme tady, jo. A jestli je vidět ta vlajka nahoře na tom karavanu, tak ji taky zaber. A já jdu za tebou, opatrně. Tak, zabereš mě, prosím tě, Vašku. Dámy a pánové, všechno je tady připraveno. Jasně, no, nebude úřad vlády. Takže dámy a pánové, všechno je tady připraveno, je to pro vás. A pošlete mi sem lidi, kterým věříte, kteří mají velké zastání. Děkuju moc, Smetana Ivan, KTV Live, z ulice u Bruských kasáren. A budeme tady, jak dlouho to půjde, dokud budeme mít podporu. Asi kontrola nějaká. Já bych to vypl, Vašku, jo. Ukončíme vysílání.